zkoušky, dráze se blíží. Já když už teda tady stojím u toho mikrofonu, tak bych chtěl poděkovat všem sponzorům, který nám významně pomohli v tom, že jsme skuteční. Jejich plakáty nebo banery vidíte tam na té vrtější stěně. Všechny firmy Matramus, Avanti, Pelikán, Prochy model a takže tohle, co jste viděli, to nedělá každý. Přistání na rotoru a opět vrtulník zvednout z toho rotoru, to si opravdu dovolí jenom... Super pilot. Děkujeme, Milan. Toto? Kladickou bránou je takřka Pavlova tradiční disciplína. A Pavel ji umí. Mezi přistání, no, Pavle. To jsem čekal. A Milan má zase opravovat. Lechovky už nám vytýká, limonáda jak se v ní preštil, balonek nám málem uletěl. Brána rozbitá. Prosím tě, opatrně. Co ty musíš na ně vysokou? Ty nám jenek, ty jsi to chtěl zkrátit. Výborný. Takže na startu by měl být a je připraven pan Boh. A Aeron 414 je, ano, vidím. V tuto chvíli by se měl zatím připravit, nebo připravovat Karel CZ, ale Karel CZ ohlásil nehodu neopravitelnou na fotbalovém stadionu, takže bohužel nepoletí. Thank you.
Tady je, kde vstupuje Růžička, připraven Kapka, vidím. Po něm je pan Klus. Je tady pan Klus, Kou. Druhý průlet s Valdickou bránou. Žena nádherně. A zbývá přistání. Mělo by být přistání komplet. Přistání bývá kamenem úrazu. Výborně. Šťastní, který skončili. Šťastným přistáním, který vrtulníkem. Takže, pan Hindra, čas 3 minuty 12 vteřin. A ano, bez chyby. Tak, na trati je pan Dvorský a já se trochu odmlčím, abych se mohl připravit. Yeah.